Jsme v centru Prahy, v ulici Na Příkopě a tohle je nejvyšší patro sídla BH Securities. Mám tady dva vzácné hosty, Tomáše Matušku, Davida Slezáka. Pánové, Američani kupují zbraně, Češi kupují paštiky, těstoviny, Němci nakupují zlato. Dělají Češi dobře, když kupují paštiky, nebo by měli kupovat zlato? Co myslíš, Davide? Já si myslím, že Češi by měli dělat to stejné, co Němci. Jenomže na rozdíl od Němců, Češi nemají tu historickou zkušenost s Výmarskou republikou, kdy jeden den šel s nůší Marek koupit chleba, druhý den usněl trakař, no a třetí den za unci kupoval stínžovní dům v Berlíně. Jo, proto jako Němci kupují dneska 40 kg zlata, Češi 40 kg mouky. Proto taky Češi jsou tak chudí, jak jsou, a Němci jsou tak bohatí, jak jsou. Jaký je tvůj názor, Tomáši? Měli by Češi kupovat více zlata? Hodí se zlato do krizové doby? Zcela nepochybně ano, takže lze souhlasit s tím, že asi by si měl každý nějaké to zlato pořídit, měl by ho mít v portfoliu právě pro tyhle časy, protože historie, nejenom tu, kterou zmínil David, ale i mnohem hlubší historie ukázala, že v těchto krizových časech zlato prostě je držitel. Tady jsme v pořadu Nad věcí, a tak se pojďme trošku podívat na ty jednotlivá aktiva z trošku většího nadhledu. Kdyby se měli srovnat zlato a s tím, jak se zlatu daří teďka v této době s akciemi, dluhopisy, jinými komoditami, tak jak je na tom zlato, Tomáši? Zlato samozřejmě díky té poptávce zažívá boom, je na vysokých cenách, drží se. A bylo vidět, že v několika momentech dokonce překonávalo několik letá maxima, protože ta poptávka je vysoká. Obzvlášť v těch nižších gramážích dokonce vypukla určitá krize v dodávkách a taky to cenu některých produktů posílalo nahoru. Davide, ty zlato prodáváš na kila každý den, tak jsem se chtěl zeptat, utrhají ti teďka klienti ruce, nebo jak to vlastně je se zlatem? Podívej se, já bych jenom doplnil, Tomáše, to zlato zhodnocení od 1. ledna nebo od 2. ledna, co byl první obchodní den, po dnešní ráno je ve vyjádření v českých korunách 19,92%. A dneska jako vzhledem k tomu, že vlastně veškerý prestižní rafinérie více jak týden stály, stál La Pampe, stálo Valcambi, stál Argor, stál Metalor. Jo. Dneska mám zprávy, že už se Argor i Valcambi rozjeli, Pampa už jede od minulého týdne, takže my už zlato vlastně fixujeme od minulého týdne. Tak teďka to zlato ti mizí pod rukama. Vem si to, že dneska ráno jsme měli 8,5 kg, teď už zase nemáme nic. Jo, teďka samozřejmě my fixujeme na delší dobu a je otázka, kdy vůbec to zlato dostaneme, jestli to bude za 14 dní, za 6 týdnů. Jo. Mě jako docela mrzí, že přijdou ty velký hráči, přijdou ty lidi, kteří o tom hodně přemýšlí a prostě najednou naraz jako koupí 3 kila zlata, jo. Koupí to v uncích, jo. Koupí 5 kg zlata, koupí 180 uncí, jo, a najednou ty máš ráno 8,5 kg zlata a teďka máme 12 hodin a nemáš vůbec nic, jo, teďka když přijde nějaký drobný člověk, tak v tuto chvíli jako jsme na tom jakoby špatně. Samozřejmě ráno zlato je, jako jo, máme teďka Venuše, dorazili nám, spadly nám souběžné dráhy, přistála nám Venuše v Praze, jo, tak 250 našich zákazníků má u nás Venuši připravenou, ale stále toho zlato je málo a dokud nám Pampa třeba neřekne, jestli ty dodávky budou za měsíc a půl, za dva, jo. Samozřejmě oni uzavřeli kartelovou dohodu, kterou nikdo nedokáže, jo, a všechny zvedli po dobu krize prémia o 40%.
Já jenom pro naše diváky doplním, Venuše je druhá ze série naší zlaté sluneční soustavy. Třetí ze série naší zlaté sluneční soustavy, tedy Zlatý slitek. Tak Tomáši. No, ten strach je tak patrný, že ono stačí, že v médiích, kdekoliv na světě, vyjde nějaký článek nebo nějaká zpráva a okamžitě se to promítá do toho prodeje. Ti lidi na to reagují velice prudce, to znamená, jestliže se objevily zprávy o tom, že je nedostatek slitku, okamžitě jsou tady objednávky. Jo. Takže je to všechno v souvislosti s tou mírou těch obav o to, co bude. Ta nám v podstatě graduje. Dneska těch otazníků je strašně moc, co bude dál, co bude za měsíc, za dva, jak se ta situace dál vyvine. A ta nejistota, ten strach, tak to je totální voda na ten mlýn zlatý. Takže když jsem tady na začátku říkal, že Češi kupují paštiky a těstoviny, tak už to vlastně není pravda. Už začínají kupovat to zlato. Je to tak. Ale ve strašně malým měřítku. Jo? Točili jsme spolu podcast, kolik to je, 14 dní, 3 týdny zpátky, tam jsme se o tom bavili, kolik má průměrný Čech zlata, kolik má průměrný Němec, jo, a dobře, ono před tady měsícem nebo dvouma měsícama většíma výprodejema nic jako nezvětší. Dobře, z 1,5 gramu se dostaneme možná na 2,5. Víš, že průměrný Němec má 122, spíš se hrozím toho, že se objeví různí vykukové, kteří budou prodávat zlato, který vlastně není zlato. Jo. To bych jako apeloval na lidi, že kupovat jedině od renomovaného obchodníka. Já jenom diváky teda upozorním na náš podcast offline Štěpána Křečka, určitě s Davidem Slezákem, moc zajímavý díl o zlatě, je tam daleko víc detailů. Promiň, Tomáši. No, chtěl jsem i k tomu doplnit, že pokud tady srovnáváme ty zásoby, tak ono Češi určitě nejsou až tak otevření v tom, co by zveřejnili ohledně těch vlastních zásob, byť jsou samozřejmě i dle mého názoru výrazně nižší, ale přece jenom si myslím, že ta poptávka v tuto chvíli opravdu roste a že to nemusí být úplně všude jako patrné a prokazatelné, že spousta těch nákupů jakoby jiných zemí, že možná končí právě třeba v České republice. Já jsem si na trhu se zlatem všiml takové zajímavé situace, že krátce po té krizi se cena zlata začala snižovat a až potom ta cena vystřelila. Čím to bylo zapříčiněno, že nejdřív zlato trošku spadlo a pak až začalo růst? Co, já bych to řekl, že to je, jak já tomu říkám, tak trošku lapidárně, pro lajky, není to odborně, že si zlato odfrklo. Jo? Přišla korekce, protože byl vlastně dvouměsíční strmej růst. Vždycky musí přijít korekce. To zlato, co si budeme povídat, je ze stran bank manipulováno, protože nikdo nechce, aby to zlato vyletělo nahoru. Jo? Jedna taková poučka zní, když banky tvrdí, prodávejte zlato, je vysoko, dělejte pravý opak. Protože banky samozřejmě chcou, aby ty peníze, které jsou mimo systém, se dostaly zpátky do systému. Tedy ze zlata do peněz. Proč teda došlo k té korekci? Proč se zlato odfrklo? Já jsem tam viděl taky takový moment, nebo takovou chvilku, vlastně takovou pauzu v tom růstu. A to sice v tom smyslu, že najednou všichni si řekli, a není to vlastně moc, ten nárůst je příliš překotný a není lepší teď i ty peníze ze zlata proměnit do keše? Prostě okýnko, moment, kdy si ti investoři najednou začali uvažovat tím způsobem, že ten skutečný kink je cash, ale v krizových dobách se vždycky ukáže, že to tak není, nebo být nemusí. Jo? Takže to je taková podstata. Já tam vidím ten moment, samozřejmě technická stránka, tak jak říkal David, jednoznačně, ale je to ten moment, že ne vždycky je ta myšlenka toho trhu a toho jeho směřování úplně jednoznačné, že to netrvá celý týden, ale třeba je tam opravdu dvou, třídenní, týdenní okénko, kdy se uvažuje jinak. Mm-hmm. A pak si investoři uvědomili, že centrální banky rozjeli rotačky naplno a že tedy lepší než peníze, třeba to zlato nebo jiná aktiva. Mě by zajímalo, pánové, jestli máte stejný nebo jiný pohled na to, zda je lepší fyzické zlato, anebo to papírové. Co myslíš, Davide, ty prodáváš fyzické zlato? Jedině zásadně, zase odkážu na ten podcast, kde jsem to tam vysvětloval, jedině a jednoznačně fyzické zlato. Protože to papírové zlato je kus papíru, který ti nikdo nikde nemusí uznat. Který ti nikdo nikde za zlato nevymění.
Jo, když to fyzické zlato, ať seš tamhle někde v Papuji Nový Gvineji, nebo ať seš tamhle na Šalamounových ostrovech, tak vždycky to zlato bude platit, to fyzické. Jo, vždycky to vyměníš, ať za barterový obchod, nebo za cokoliv. Když to papírové, s nějakým papírkem, z nějaký banky, ať teda jako nejmenuju, prostě z jakýkoliv banky budeš mít papírové zlato, budeš mít na to certifikát, k čemu ti bude, kdo ti to veme? Když máš to fyzické zlato, dejme tomu třeba v uncích nebo ve 100 gramovkách, bez problémů, kdekoliv, jakkoliv, za cokoliv. Souhlasíš s tím, Tomáš? Vůbec se to nedá srovnávat. Vůbec. Jo. Prostě to papírové zlato to jako není. Jo. Já bohužel v těch krizových dobách to jsou první produkty, které jakoby mizí doslova. A nebyl to jediný případ samozřejmě, kdy produkty vytvořené takhle na papíře nebo online přestali existovat. My jsme to i viděli teďka, že fyzické zlato mnohdy došlo, že se stojí fronta na fyzické zlato. Na to papírové tam se asi fronta nestojí, toho je pořád dost. Papír nese všechno, jako. Jasně. Pánové, kdybyste se měli zamyslet trošku nad budoucností, tak kde vidíte cenu zlata? Bude ještě dál růst, nebo teď už je zlato dostatečně vysoké? Jak vidíte budoucnost zlata? Tak víš, jako nebudem to tajit, máme spolu krásnou sázku, jo, o krásné, velká sázka o malé pivo, jo, takže já tu cenu opravdu vidím kolem těch 2000. Zcela reálně, klidně i tenhle rok. Já jsem sadil, že bude pod 2000 dolarů za trojskou unci. To ty stvrdil 1800, nebo tak nějak to bylo, no. Ano, ale taky vlastně oproti současnému stavu si myslím, že půjde ta cena nahoru. Jaký je tvůj odhad, Tomáš? No, musíme přilehnout také k tomu, co se plánuje ve světě. A to je ten obrovský balík stimulačních opatření, která přinesou obrovské množství peněz na trh dřív nebo později. A na základě toho lze usuzovat, že to zlato se může dostat znovu ještě do hledáčku dalších, už takových, řekněme, racionálnějších investorů, kteří si uvědomí, že při takovéhle devalvaci měnové, která hrozí, je to opravdu jediný uchovatel hodnoty. Takže můj názor je ten, že udržíme vysokou cenu, klidně v blízkosti 1700 dolarů po delší dobu. Já někdy slýchávám zlato, ale stříbro je taky za dobrou cenu, možná paládium, další kovy. Jak se vidíte na to, na tady debaty? Je zlato jediná alternativa, nebo ty ostatní kovy jsou také zajímavé? No, jako pro Čecha ty ostatní kovy nikdy nejsou zajímavé, protože mají DPH. Jo. Zlato je jediný bez DPH, ty musí zaplatit 21% a čekat. A vem si to, stříbro je nenaplněný kov. 50 let. 50 let se o stříbru hovoří, že to bude kov. Kolik stojí dneska stříbro? 12,80, jo, na burze. Jo. Takže, ba naopak, kvůli tomu, aby šlo stříbro nahoru, tak stříbro šlo dolů, paradoxně. Jo. Když to zlato, samozřejmě šlo nahoru. Ale ještě uvědomme si jednu zásadní věc. Ročně se na světě vytěží 4700 tun, včetně recyklace. Jo. Nebo se zpracuje. A teďka si vím, že 2200 tun z toho skončí ve šperkařském průmyslu. Z těch 2200 tun, 1700 tun nebo 1680, ať jsme přesní, bere Indie a Čína. Čína teď de facto 3 měsíce nic nedělala. Jo? Takže ta bude muset rozjet tu výrobu, ta bude mít poptávku po tom zlatě a zlata je opravdu nedostatek, je vyprodaný. Dneska už jsme pod 40 tisícimi tunami, který ho můžeme vytěžit. Jo? Takže toho zlata ubývá. Jo? A nový zlato prostě při dnešních cenách nejsme schopni těžit. Takže tam je ten trend jasný. Tomáši, co ty a jiný kovy? Zlato jediná alternativa nebo připouštíš i něco dalšího? Tak ono se tam nabízí minimálně z pohledu na ty roční grafy i jiné kovy, ale budu souhlasit s tím, že i když tam jsou sezóny některých jiných kovů, které do toho vstupují, tak to zlato nikdy nebude jakoby nahrazeno. Takže pro mě jednoznačně vítěz zlato.
Máme i hromadu dotazů na to, jak je to s černým zlatem, tedy ropou. Tam černé zlato se prudce propadlo, naopak zlato šlo prudce nahoru. Máte k tomu nějaké vysvětlení, Tomáši? Tak v ropě je to jasné, proč došlo k těm propadům. Tam prostě ta nedohoda států, které se rozhodly na trh pustit maximum, je úplně jasná. Tam jsme nemohli čekat žádnou souvztažnost s tím, že by taky tahle komunita chovají se velmi odlišně. A těžko tam hledat nějaké srovnání. Pochopitelný je pokles u ropy stejně tak jako nárostu zlata. Zkrátka ty průmyslové komodity, tedy když se průmysl zastavuje, nejsou tolik potřeba, naopak ty poziční komodity, jako je třeba zlato, jde tedy nahoru. Pánové, já děkuju, že jste byli v pořadu nad věcí. Máte na závěr ještě nějaké sdělení, které byste chtěli říct našim divákům ke zlatu? No, já bych chtěl skončit svým oblíbeným citátem, že zlato je o velkých předsudcích a malých penězích. Jo? Proto prostě toho zlata se nebojme a pojďme do něho prsama. Já jsem myslel, že budeš citovat Karla Gotta, který řekl, že zlato, že peníze nejsou všechno, že máme tu ještě zlato a cenné papíry, ale tak ho budu citovat já. Tomáš, jaké je tvoje závěrečné slovo? Vždycky patřilo do tradičního portfolia českého, ať už v podobě šperků nebo mincí. A je potřeba se podívat do historie všech předků, kteří vždycky věděli, že zlato doma v nějaké gramáži prostě být musí. Zlato má 4000 let historie. Já věřím, že ta historie bude pokračovat dál. Moc děkuju, že jste přišli do pořadu nad věcí a věřím, že se nevidíme naposledy. Díky, bylo mě potěšením a hezký den, Štěpáne. Díky moc, díky.